vítám u dalšího videa a dneska je to Ice Bucket Challenge. Jo. No takže prostě je to na podporu ALS, že jo? Takže za chvilku půjdeme ven a hodláme se tam polit kyblíkem studený vody. No a prostě... Teď tam necháváme rozpouštět led. No, jako aby to nebylo tak studený. I když je venku docela hezky a prostě tak. Takže... Čau lidi, jdeme na ten Ice Bucket Challenge. No, takže první je tady tohle. Nepoleješ mě. Je to vcelku fajn. No, a vás vůbec neví? Jo, takhle dobrý. Studený. No fajn, no, takže teďka je na řadě Juju. Chci nepolejvat Juju. Dělej. Ježiš, to... Tak jo, takže to byla Juju. A čau a dneska možná ještě něco natočíme.